Na řadě míst v Česku byla v noci k vidění polární záře, která údajně se objevila kvůli solární bouři. Tento neobvyklý jev sledovali samozřejmě desítky nadšenců a také astronomů. Mezi jinými určitě také Pavel Suchan, astronom z Astronomického ústavu Akademie věd České republiky. Dobrý den. Dobrý den. Sledoval jste skutečně polární záři? Měl jsem pravdu? Když jste to teď uvedl, tak jsem na vteřinu přemýšlel, jestli mám přiznat, že jsem v tu chvíli spál, ale ono to je složitější, protože my jsme samozřejmě věděli, že v neděli nad ránem 15. března byla na slunci poměrně silná, ale zase ne tak silná, spíš střední erupce a že teda nějaký vliv na zemskou magnetosféru může mít, ale kolem 6. hodiny večer, tak jak se pomalu začalo snívat, tak byly první zprávy, že snad možná nějaká mírná polární záře je vidět, ale v České republice máme prakticky všude světelné znečištění, takže tyhle slabé jevy mizí. Takže v podstatě před půlnocí spousta lidí to tak říkajíc zabalila. A ta nejjasnější polární záře byla právě těsně po půlnoci. A dá se nějak specifikovat, kde byla třeba vidět nejlépe? Skutečně se stačí omezit jenom na oblast, kde není solární nebo světelné znečištění, nebo skutečně bylo nějaké místo, kde to bylo skutečně silné, tento jev? Tak, jedna věc je, jak si skutečně vybrat místo pro pozorování případné polární záře, a to je samozřejmě pryč z města, protože ve městech máme světlo a to, čemu se říká světelné znečištění nebo světelný smog, čili potřebujeme tu nejtmavší oblohu a pak taky potřebujeme čistý severní horizont, protože polární záře, ta naše je ta severní polární záře, vzniká kolem severního pólu, to znamená, že málo kdy bývá vidět v těch jižnějších zeměpisných oblastech a teď se to stalo, čili my musíme vyhlížet právě nad tím severem. Tak to je takový předpoklad. Druhá věc je, že prakticky nikdy nevíte 100%, kdy v průběhu té vysoké geometrické aktivity bude nejjasnější a ta polární záře měla několik takových výkyvů a nejjasnější byla skutečně asi 15 minut těsně po půlnoci. Já sice nejsem ani astronom amatér, ale přesto bych ze svého laického pohledu řekl, že to není úplně obvyklé. Takovýto jev v našich zeměpisných šířkách. Je tomu skutečně tak, nebo někdy už byla polární záře v České republice k vidění? Tak, já myslím, že máte naprostou pravdu, ale přesto jsme ji tady mohli my, běžní smrtelníci, vidět už dokonce několikrát za posledních, dejme tomu 20 let, protože ten princip je jasně daný. Tady opravdu polární záře běžně vidět není možné. Naopak, když se zeptáte obyvatelů v severských krajinách, tak vám řeknou jo, ani nezvýší hlas, řeknou jo, tady je to vidět pořád. Takže to je velký rozdíl. Ale přeci jenom jsme tu možnost měli. Tahle polární záře se dá srovnat svojí intenzitou tak v polární září z roku 2003 a to byl ten poslední případ takové velké jasné polární záře 20. listopadu a to vidělo spousta lidí, protože bylo taky jasno. A pak si možná pamětníci vzpomenou na 17. listopad 1989, to není z učebnice dějepisu, ale tehdy skutečně večer, tak když právě pochodovali studenti po Národní třídě v Praze, tak byla velmi silná polární záře, která byla pozorovatelná i běžně z Prahy. Takže my přejeme, aby nějaký podobný jev se opakoval ještě jednou, aby minimálně tedy astronomové, kteří chtějí pozorovat, nezaspali. Děkujeme, Pavel Suchan.